Luďku, další porážka v porubském dresu, opět o jednu jedinou bránku, to už je skoro jako prokletí, nebo ne, v této sezóně? No tak nevím, co mám tomu říct, prostě to jsou, to už je snad 19 zápasů, co prohrajeme gól a nevíme, prostě my začneme utkání, začneme prohrávat a pak teprve začneme to dotahovat, začneme hrát, prostě chybí nám trošku štěstí a prostě musíme se z toho dostat sami a už zase tolik času není, jo, takže je to smůla. No, co vám chybělo dneska k tomu zápasu, abyste na ty body dosáhli? Já teď zrovna nechci slyšet jedna šťastná trefa. No tak určitě, samozřejmě. Jako já si myslím, že jsme si vypracovali šance, že škoda, že to nepadlo, ale bohužel, no tak Havířov dal 3 góly, my 2, takže to jsme prohráli. Prostě bohužel, no dneska zase chybělo trošku štěstí a možná nějaký odražený puk, nějaký, prostě kdyby jsme tam dali, tak zase se ten zápas trochu jinak vyvíjel, jo. A zase jsme začali prohrávat 2-0 a to zase s takovým soupeřem těžko dotahuje. Překvapilo vás, že ve třetí třetině, a to se tady moc často nestává, že jste třeba byli lepší než domácí AS, který je v tabulce druhý a ve směsli třetí třetiny má poměrně solidní? Jasně, no tak to mohlo pramenit z různých okolností, buď třeba, že fakt už je takový vánoční čas, že prostě tohle, nebo byli uspokojení, jo, že to mohlo pramenit z více věcí, jo, ale říkám, jako my takové zápasy, neříkám zrovna proti Havířovu, ale že jsme se hráli více a prostě pokaždé prohráváme, je to fakt smůla. Dá se to označit taky částečně jako ta nováčkovská daň, kde ten kádr se lepil narychlo a vždycky ty restarty těch klubů, kterým se předtím nedařilo v nějakém období, jsou takové hektické. Je to částečně i tady tímhle? Určitě. Já si myslím, že 70% je tím, že prostě ten tým se dával dokupy, prostě sbírali se hráči odkudkoliv, jo, prostě aby se to nějak udělalo. Prostě někteří hráči třeba rok nehráli, jo, bez hokej. Takže je to prostě i tady daň a já si myslím, že příští rok to bude úplně o ničem jiném. Co vy a druhá hokejová liga, vás lidé byli zvyklí vydávat v extraligových dresech, ať už Vítkovic, pamatuju si dokonce Setína, speciálně i tady v Havířově jste hrával svého času ještě i první ligu, mám pocit, že tenkrát měl Havířov ještě žluté dresy, už je to hodně dávno, no ale v té druhé lize se vám daří, patříte mezi opory, dneska tuším už 15. branka v sezóně, to je solidní vysačka, nemyslíte ještě navíc třeba? Já už asi myslím, že už je čas, prostě už asi na tu první ligu. Nebo na to vůbec to prostě nepřemýšlím. Já si myslím, že už i to tělo si říká prostě, že mi ten zápas jako tady v té druhé lize to mi stačí. A já si myslím, že tady ten východ je strašně kvalitní v ta druhá liga, protože vlastně ten střed a ty Čechy vlastně tam mají hodně těch prvoligových týmů a vlastně do té druhé ligy už jdou ti horší hráči. Když to tady nejblíž je Olomouc, první liga, takže vlastně všechno se směřuje do té druhé ligy, ti mladí hráči chodí do druhé ligy a já si myslím, že ta druhá liga tady je hodně kvalitní. Jak dlouho byste chtěl ještě v Porubě hrát? No tak já jsem vlastně dostal nabídku, že můžu trénovat děti, třetí, čtvrtou třídu, takže vlastně i kvůli toho jsem vlastně dal přednost Tesareze. Říkám, já jsem někdy v takové naládě, že prostě říkám, že končím, že konec tady ten rok a končím prostě, ale zase trenér prostě, že prostě mi říká, že neexistuje, že musím dál pokračovat. Uvidím, jak se budu cítit, jak bude tělo na tom, prostě to všechno záleží prostě, jak se to bude odvíjet. Vy jste strávil, už jsem jednou naznačil i nějaký čas tady v Havířově. Havířov má zhodou okolností podobný osud právě jako porubský hokej. Tady se taky jeden čas vůbec nehrálo, zkrachovalo se. Jak na vás působí ten restart toho havířovského hokeje v narážce na to, že fakt jste tady před nějakým časem byl v tom prvoligovém období? Je to pro vás překvapení, že se mu dejme tomu takhle daří, že tady chodí relativně tolik lidí a tak dále? Já jsem s tou druhou ligou vlastně českou vůbec neměl zkušenosti. Jo. Já jsem vlastně přišel teďka vlastně ze zahraničí, takže jsem byl takový jako, nevěděl jsem, co od toho čekat, ale zase na druhou stranu, myslím si, že už minulý rok hrál Havířov v špici v té druhé ligy, takže já si myslím, že to zase takové překvapení není. Mají to dobře poskládané, jsou tam hodně mladých kluků, šikovných, takže já si myslím, a hlavně to publikum, jo, že doma prostě úplně úžasné publikum mají všechno, takže já si myslím, že když tady budou pokračovat, tak určitě to má další nárůst. Jako prostě. Vy jste naznačil ještě před tímto rozhovorem, že poslední 3 sezóny jste strávil ve Francii. Jaké je srovnání ve vašich očích druhé české hokejové ligy, té východní skupiny a předpokládám francouzské nejspíš nejvyšší soutěže? No tak zase já si myslím, že některé francouzské týmy, té nejvyšší prostě soutěže, ať je to Rouen, Briançon nebo v mé době ten Grenoble, kde jsem hrál, já si myslím, že to je
tak srovnání prostě ten střed až konec extraligy, jo. Fakt jako, protože tam hrajou vlastně Kanaďané, Švédové, Finové, jo. Ty první dvě pětky jsou složené tady z těchhle a třetí pětka jsou Francouzi, kteří hrajou v reprezentaci, jo. Takže si myslím, že tím prostě ty 3-4 mančafty jsou tam na takové úrovni, že dají se srovnat s českou extraligou. Samozřejmě ne s čelem extraligy, jo, ale s tím středem a koncem určitě. Dobře, díky moc. Jo, díky.